Lidl. Lidl bude špinavá. Pojď si to. Ty máš hadro. Ženo. No. Dobrý. Teď jsme se cestou, tak tam bude nabroušeno. Lidl. Nově z Lidlu. Dneska je v módě teda natočit závadu. A pak teprve nikdy teda v životě neukázat opravu. Diagnostika. Tak bohužel u mě to funguje jinak. A u určitých elektrikářů to funguje jinak. Rozdělují se elektrikáři nebo opraváři na YouTube. Opraváři a rozdělávači. Takže mi jdeme spravit. Jdeme provoznit. To je taková malá suska. Zapro to pájku máme. Už se nám i chladí. A máme tam špatný hrot, takže to máme lepší hrot. Tak. Tak máme vyměněný hrot. Záchodu, klasika. Záchodu. Hrot vyměněný, je teplý. Tak mám tady chaos, mám tady morda, protože to je nečekané. Jsem to koupil já v Lidlu. A v Lidlu prostě nekupujte. Je to shit. A proto je tolik youtuberů, co natáčí o Lidlu a o všem možném, a pak si myslí, že jsou boží, co? Takže ne jak někteří opraváři na YouTube, co jich je hromada, nebudeme brát, ať mi neříkáte, že Ampera, Girka, Becker a ostatní. To jsou opraváři, kteří to spraví, ukážu vám to, že to funguje. Jo, ale že něco spravujete na YouTube a dáváte content, že jdete opravovat elektroniku a nespravíte ju, tak to tam nedávejte, to video, vůbec to tam nedávejte. Já nejsu elektrikář, nejsu, ale rozdělal jsem si, našel jsem si přesvaklý kábel, co jsem udělal, tak jsem ho tady takhle propojil, protože nemám piny, bohužel nemám piny, nejsou elektrikář. Mám tady nachystanou smršťovačku, jak vidíte, hodím to na smršťovačku. Vevnitř bylo ještě, tady byl studeňák na desce, já to teď to, tohle jsem měl sundané a jeden šroubem tam byl studeňák, pod tady tímhle ovládačem to byl studeňák, jo, takže jsem to zapájel všechno, takže nám to jede. Takže tak jak jsme se to, tady hodíme tu smršťovačku, jo, já jsem to měl vypl, jak jsem to otočil, jo, takže nám to jede, funguje to, je to věc Lidlu, kterou si musíte dodělat doma prostě. Ale je to tak, funguje to, jede to, složím to, ukážu vám, pánové. Oprava funkční, vlhčíč vzduchu, jede, jo, ventilátor, fungujeme, jako fouká to brutálně, nevím, jak vám k čemu mám to přirovnat, ale zkuste tady tu krabicu, dívejte, jak to, takhle, jak tohle poloze, není v úrovni ventilátoru, dívejte, jo, a to je, jako fakt to fouká brutálně. Točí se. Nevím ještě, jak to hadit, co vychází na otáčení. Jo, vychází na tuhle stranu. Vychází na tu, speed. Tady máme time. Místo vypnutí v mlhání. Mlha 1. Mlha 2. Mlha 3. Speed je jasně, že ventilátor vyplej. Pouštění jenom vlhčení vzduchu, takže super, funguje to úžasně, je to opravené, je to z Lidlu, no tak co chcete, no musím si to spravit, ale musím podotknout teda na závěr videa, ta krabice byla rozdělaná, takže v Lidlu to někdo rozdělal. Když jsem se teda zase musím podotknout, že jsem se ptal paní u pokladny v Lidlu, že bych to chtěl zkontrolovat, jestli to funkční, ona řekla, tak to doma složíte, když to nebude funkční, tak nám to půjdete reklamovat. Asi to bylo reklamované zboží, podle mě zpátky ho znamená do regálu, nevím, jistě, jo, a fakt nevím, jo, ale aspoň na rozdíl od některých opravářů na YouTube, co jich je hromady, nejsem diagnostik, ale pustím se do toho, dokud to nejede, a nemusí to video mít 20, 30, nebo 4 díly, nebo 5, nebo 10, jo, tak se mějte pěkně, čus, bus, a držák, ještě na závěr. Na ovladač, máte tady. Takže čus.